podívání na ty lidi, jak se tady koupou v té vodě, v té zimě. Já bych si to taky zkusil, ale mě je taková zima už teď. Tak možná, že by si mohl, protože slibem nezarmoutíš, přislíbit, že si to zkusíš za rok. No ale musí být horko, ale voda musí být aspoň 35. To můžeme slíbit, přátelé, že jo, to není problém, tak za rok, Romane, dobrá. V šatech z šátku malička, při svíčkách zralá. Šatů z řádku, vím, že mě raníš, zůstanu sám, když dospělá a ospalá, pak půjdeš ráno krátku. Superme. Do tmy. Je to čtyři, takže přátelé, je to fakt tedy těžký cvik, je potřeba to ocenit a to je asi... Já jsem nevoják a teď já jsem byl úplně zoufalej z toho, já jsem si říkal, já jsem volal právě režiséra Vítka Olmera a říkám, hele Vítku, já jsem v životě nebyl na vojně, já vůbec nevím, jak se to dělá, jak se velí těm vojákům, nebo co jim mám říkat, mám jim zpívat, nebo co. On říká, ne, tak mě poslali tamhle do Podbořan, do takového tankodromu a tam byl taky takovej major a byl Čechoslovák, tak mluvil jako československý a říkám, pane majore, helejte, jak se jim velí a to říká, to je jednoduché, hele, podívej se, budeš jenom revať, jo, lahnout, sadnout, vpravo v bok, vlava v bok, a to stačí, já říkám, no děkuju, takže takhle jsem k tomu přistupoval vlastně, takže to byla vlastně takové, já jsem se chtěl jenom vrátit taky, jak už jsou takový různý narážky na mojí vejšku, víte, já totiž mám takový pocit, že já mám úplně normální vejšku, jako já jsem normální, tam, jak doma, víc než to, 65, ne, 160, tak je přerostlej, vyhnaný práškama a tak dále, jo. To jsou lidi, kteří prostě, to jsou chudáci všechno, takže vás je tady víc teda. Já možná jsem tady s těma dětma jedinej, který má normální vejšku. Ovšem já to mám podle babičky, jo. Protože babička, to byl zázrak přírody, ta byla takhle vysoká, přátelé, ale takhle tlustá, a my jsme kolikrát nevěděli, jestli stojí nebo leží. To bylo neuvěřitelné. Ovšem, samozřejmě, kolikrát jsou takový na mě narážky odporný. Petr Novotný, když hrajeme fotbal, tak vždycky říká, Roman z kamene vbíhá na hřiště a tráva mu šlehá do očí. Takovýhle hovadiny, že jo, nebo Rosák zase. Přátelé, my jsme nedávno, Roman z kamene měl chudák takovou těžkou autonehodu, ale těžkou. Otřes mozku, žebra zlámaný, kosti, no tragédie, naboural se v angličáku. A ještě jsem viděl jeden, kdysi dávno taky, ale už po revoluci, takovou fotografii neuvěřitelnou. A tam leželi na sobě takový dvě malinkatý dětičky, nahatý. Chlapeček a holčička a pod tím bylo napsáno, vážení čtenáři, tohle není dětská pornografie. To spolu spinkají Roman z kamene a Aťka Janoušková. Jano. Jo. A naposledy je spolu hrdela. Krásná práva. Diana. Dobrá. Diana má v srdci žal, žije mladým vzpomínkám. Zesírá lil vedle svých, pláče v nocích beze svých. Krásná práhová Diana. Srdce, které... Krátkej fóreček, jako abych se mohl rozloučit s těma lidma. Malinkatej, taky malinkatej přírežecká, to je takový opravdu kratoučkej fóreček, takový srandovní přírežecká do divadla, je v tom foaje, kde jsou zrcadla a tak dále. Teď vidí ty zrcadla, tak hned tu kebulu k tomu a tohle to a teď se upravuje hlavu, vyndá z kabelky, jako ten sprej a ptáho. Jde kolem chlapa, říkám, milostivá paní sprej, to co ozonová díra.
na to mám doma žínku. Děkuju. Mějte se. Děkuji. Roman z Kamene, Roman, ještě vydrž. Prosím tě, stoupni si tady vedle. Pojď, tady, tady si stoupni. Tak, a ty taky. Pojď, stoupni si. Přátelé, my si z něj fakt neděláme legraci, jenom jsme moc rádi, že se dneska přišli podívat i rodiče Romana z Kamene. Roman z Kamene, děkujeme. Díky.